Havlíčko Bročtí, jak byste se v polovině června rozhodli darovat krev? V České republice je v současné době téměř 300 tisíc dárců, potřeba by jich bylo ale o 100 tisíc více. S nápadem darovat krev přišel prezident klubu Lukáš Bém a celý tým jednohlasně souhlasil. Jako rugbyový tým jsme se rozhodli darovat krev kvůli tomu, aby bylo vidět, že se snažíme pomáhat i lidem, ne? Že myslíme jenom na sebe. Na odběr krve chodí rugbysté maximálně po trojicích, aby lékaře nezahltili. Úvodní trio se s námi podělilo o své zážitky. Jsem si tím jednou prošel, nicméně je to zase takový typ obnovení zkušenosti, takže takový krok do neznáma, ale myslím si, že naprosto v pořádku. Já jsem byl darovat už po třetí, problémy to nedělá, kdykoliv je možnost tak darovat půjdu znovu. Lehkej odvar toho, co my předvádíme na hřišti. Další rugbysté navštíví brodské transfuzní oddělení v posledním červnovém týdnu. Zbytek Orlů pak daruje krev na začátku prázdnin.